Zarek. Jedem na Lanikai, Hawaii. Je Amerika. O, Lanikai. To je beach na Oahu. Hlavní ostrov Hawaje, Honolulu, Waikiki, Lanikai je tak nejhezčí pláž, kde se fotí a modelky na kalendář. Tady máme pillbox. Vlastně se dá tourovat na tu horu tady, různý hiking. Sami milionáři tady bydlí, jo, pěkný baráčky. Marčík.